Masters. Takže jdeme na to. Musím počkat, než si to načte. Jsem v tom dobrý, mám hodně panáčku. A je to dobrá hra. Vidíte, ale hodně divná. Ale je dobrá. Jak to mělo? Ježiš. Dobrý. Chápu všechno. S tou hrou je vůbec? Jistě. To je dobrý. Toho nechci. Budeme hrát z tohohle. A jdem na to. Jdu ho porazit. A má to. Uf. Yes, mám ho. Easy. Finish him. Má. Jdem na to, lidi. Ne! Ty kroso. Nesmím to prohrát. Proti takovému noobovi. Ty kroso, já to nedám. Proč? Neštěstí. Yes, dal jsem ho. Headshot. Yes. Ještě 12. Mám ho. Takhle, 12. Lehký.